1. října to bylo přesně 45 let, kdy se v Rychnově nad Kněžnou založil profesionální hasičský sbor. Současní hasiči si to připomenuli slavnostní schůzí, zhodnotili svoji práci, někteří příslušníci dostali ocenění za dlouholetou činnost, ale především předali rychnovským dobrovolným hasičům vyřazenou cisternu. Je to důležitý proto, protože ty techniky u dobrovolných hasičů je za prvé málo a za druhý technika u nás je v podstatě zajetá a ta bude ještě sloužit dalších 10 let u dobrovolných hasičů, je naprosto v pořádku a myslím si, že vyhovuje dnešním parametrům techniky, která je potřeba. Tahle Tatra 815 má najeto jen 30 000 kilometrů. Hasiči v Rovni ji mají k dispozici už 3 roky. Teprve teď se ale opravdu stala majetkem města. Došlo k jejímu převodu. Město má ve vlastnictví relativně moderní stříkačku, kterou by mnozí mohli závidět, ale samozřejmě už má něco za sebou a bude to taky asi do budoucna vyžadovat nějaký finanční zásahy, no ale tak snad se nějak pochlapíme. Dobrovolní hasiči tak mohou nejen rychleji a lépe zasáhnout. V případě potřeby jsou ale také připraveni třeba při mimořádných událostech na službu na profesionální stanici a plnohodnotně tak zastoupit své kolegy. Je to i krok pro občany města Rychnova, že to auto je modernější, samozřejmě rychlejší. Je to pro nás jenom dobře. Už podle nápisu vidíte, že Tatru opatrují hasiči v Rovni. Jen v letošním roce už má za sebou 8 ostrých výjezdů.